na to, ser na to! Já ti tu krupu nepřijmu, Mary. Mě by docela zajímalo, kde... Ty vole, Mary na mě utěká, co já s tou vidím, ty vole! Zatímco já jsem mistr v utíkání, kámo. Papa, smetí, jdeš to, kuku. Já jsem tak viděla, takže... Musíš ale přímo stát, ale musíš stát u ní. Abby, musíš stát u ní. Nefejlej to tady a stopni si prostě k ní. Nenašla. Vidíš, a tato, počkej, kde ta osoba, tato osoba nevěděla. Kámo, teď ona hned vyběhla. Ok, Marie, počítaš. Ok. Už jsem najíta, kámo, už jsem najíta a já mám úplně ultimátní schovku, kam se schovat. Naklikni si na Shaira, ať je to spravedlivý, ať nás opravdu nevidíš. Dělej, okay, naklikni. Jo, dobrý. Ale to je problém, protože vždycky jako první jdeš Mary.
No, ok, ale prostě počítáš. A kde jsi byla schovaná? Kde jsi byla schovaná? Za foto. A co? Co? A tu počítám. Ty veri. Kámo, já jsem hledala ty krople. A prostě člověk, takže veri počítá. Ne, počkej, ne, počítat máš ty, Abby. Pečo, až tak ale jsi našla prvou. To je jedna, ale v pořadí máš počítat ty, takže počítáš ty, žádný Mary hudinka. Ne, ne, já počítám jeden, dva, tři, já počítám jeden, dva.